Takže dobrý den, vítejte u mého druhého Photoshop tutoriálu a dneska se podíváme na jeden z nejpopulárnějších efektů na světě. V minulém díle jsme zkombinovali Luka Skywalkera ze Star Wars a efekt zmizení z Avengers Infinity War. Proto si dneska ukážeme Tonyho Starka, který netřímá v ruce nic jiného než světelný meč. Rukojeť už tedy má, ale ještě se mu ji nepodařilo rozžehnout a právě s tím mu dneska pomůžeme. Ukážeme si dva způsoby, jeden bude jednodušší a rychlý, vypadá zhruba takhle. A druhý, trošku složitější, ale o to účinnější, vypadá zhruba takhle. Začneme tedy rovnou s nejjednodušším způsobem udělání světelného meče. Vpravo dole si vytvoříme novou vrstvu, zmáčkneme B, čímž si vybereme náš starý známý štětec, vezmeme si vhodnou tloušťku a tvrdost štětce, pro mě to v tuhle chvíli znamená zhruba 50 pixelů, to už jsem stejně nějak odhad, a tu tvrdost doporučuji kolem 80%, funguje míň i víc, mě to funguje takhle nejlíp, podle mě to vypadá nejlíp. Klikneme si, kde začíná vlastně náš meč. Podržíme shift, jo, pořád ho držím a klikneme si po druhé s podrženým shiftem tam, kde si myslíme, že by měl meč končit. Mně to tady jde dokonce pryč z mýho obrázku. Nechceme totiž, aby meč byl moc krátkej. Pak už stačí dvakrát poklepat na vrstvu. Otevře se nám dialogové okno nabízející různé efekty a dva z nich dneska použijeme. První bude vnější zář, neboli anglicky outer glow, sorry, všechny programy mám v angličtině, je to prostě topový. A nastavení bude následující. Blend mode nastavíme na screen. Viditelnost 100%, spread neboli rozptyl necháme na 0% a velikost 45 pixelů, tedy zhruba tolik, kolik máte tlustý ten váš lightsaber, respektive ten štětec, kterým jste ho namalovali. Pak už stačí si vybrat barvu, v tuhle chvíli doporučuji hodit nějakou světlejší barvu, čili pokud budeme chtít dělat modrý lightsaber, jak už jsem vám tady napověděl mým nastavením, tak si vybereme nějakou hodně světlou modrou barvu. A druhý efekt, kterým náš lightsaber ještě podpoříme, bude vržený stín neboli drop shadow. U toho už si tady dáme blend mode neboli překrytí opět na screen. Viditelnost opět 100%. A teď pozor, vzdálenost, která je u stínu defaultně nějakých 5 nebo 10 pixelů, dáme na 0. Rozptyl 15% a velikost 150, čili něco málo přes dvojnásobek našeho štětce. 50 x 3 je 150, možná dokonce trojnásobek. A barva, kterou si vybereme tentokrát u vrženého stínu, už může být trošku tmavší, více sytá. Všechny změny potvrdíme a náš lightsaber je hotov. Dámy a pánové, máte za sebou jeden z nejjednodušších efektů, který jde ve Photoshopu udělat. Fajnšmekři ale určitě zůstanou dál, protože teď si ukážeme, jak to dělá opravdový profesionál. Co ale stojí za zmínku je, že pokud použijete tuhle variantu, můžete libovolně dokreslovat světelné meče do vašeho obrázku. A to může být pořádná sranda. Pro druhou variantu tedy opět začínáme s čistým obrázkem a opět si vytvoříme novou vrstvu a uděláme si úplně stejnou linku jako ve variantě první. Teď si ale vytvoříme další vrstvu, dáme ji pod naší linku a pomocí nástroje plechovka, který má klávesovou zkratku G, to ještě na spaměť neumím, a našeho starého známého X si přepneme barvu na černou a vybarvíme pozadí černě. Pak označíme obě vrstvy, tedy linku i s černým pozadím a zmáčkneme Ctrl E, tím se nám vrstvy sloučí v jednu. A potom nastavíme mod překrytí na screen. Jak vidíte, černé pozadí nám zmizelo, ale přechod z bílé do černé se nám později bude dobře hodit, když budeme meč dobarvovat. I hned vám to vysvětlím. V tuhle chvíli si zduplikujeme naši vrstvu a to rovnou čtyřikrát pomocí Ctrl E. Raz, dva, tři, čtyři. Naši originální vrstvu necháme tak, jak je, označíme si jednu vrstvu nad ní a použijeme filtr, blur, Gaussian blur neboli gaussovské rozostření a to s poloměrem, který je poloviční vzhledem k našemu štětci, čili v tuhle chvíli 25 pixelů. Potvrdíme enterem, vezmeme si vrstvu nad tím, dáme opět filtr, gaussovské rozostření a poloměr tentokrát dáme stejný jako náš štětec, čili 50 pixelů. To samé, vezmeme jednu vrstvu nad tím, filtr, rozostření, gaussovské rozostření a tentokrát použijeme dvojnásobek našeho štětce, čili 100 pixelů. A nakonec, bystřejší matematikové už jistě vědí, jakou tam naperu hodnotu, ano, bude to trojnásobek našeho štětce, čili 150 pixelů. V tuhle chvíli máme hotový vlastně jenom černobílý meč a aby jsme si ho obarvili, musíme si všechny vrstvy pomocí kontrolu označit dohromady a zmáčknout Ctrl G, což nám je dá do jedné skupiny. Prolínání skupiny nastavíme opět na screen, stejně jako u všech vrstev, které jsou uvnitř.
A nyní použijeme Adjustment Layer Color Balance, který pomocí Altu, jo, držím Alt, objeví se mi tady taková šipka, pokud jsem mezi dvěma vrstvama, kliknu a znamená to, že ta Color Balance se bude vztahovat jenom na ten meč a ne na Tonyho. Máme tady teda Color Balance a tady už si můžeme hejbat těma hejblátkama a ovlivňovat barvu našeho meče. Chtěli jsme modrý meč, takže midtones neboli středy nastavíme hodně do modré a pak si vezmeme ještě highlights, čili světla a ty potaháme taktéž do modré. Tady už záleží opravdu jenom na vás a můžete si to krásně měnit podle vaší potřeby. Výhoda téhle metody oproti metodě předchozí je o něco věrohodnější záře, která opadává hodně postupně a vytváří tak realističtější dojem. Samozřejmě pro dokonalý efekt, jak při téhle metodě i při metodě předchozí, můžeme ještě lightsaber dočistit, což znamená, že si otevřeme naší skupinu. Najdeme si tu část, která je vlastně ta čepel samotná. Trošku si to takhle krásně nazoomujeme, vezmeme si štětec, uděláme si masku této vrstvy a jemně to tady takhle krásně dočistíme, aby ta záře vypadala, že to jde opravdu hezky z toho lightsaberu. Pomocí X-ka můžeme třeba switchnout, jo, můžeme si to tady takhle krásně domalovat. To je úplně krásný při práci s maskama, když máte tu bílou a černou barvu a když někde takhle přetáhnete, tak si řeknete jejda, zmačnete to X-ko a takhle krásně si to můžete hnedka tou druhou barvou zase vymazat. Pokud se chcete naučit i efekt rozplynutí z Avengers Infinity War, klikněte si na kartičku a především mi napište, jaké další filmové tutoriály nebo efekty byste chtěli vidět v dalším videu. Mé jméno je On2K a vy jste se právě naučili, jak udělat světelný meč.